Cristo ralavo avilo Teskepir sasofas hasardo Voavilo Tensastar el tu prala Anda cidu Anda cine asfa Voavilo Anda un cammino Vo pocinda Peschiera tessa Barbale Capervo cammino Santo Cristo Tu Cristo Že život svůj na kříž dal, že kosti snášel utrpení, snad si měl lásku odpuštění. Ježíš tak miloval, že život svůj na kříž dal. Svatý, který žije, svatý, který vládne, svatý na výsostech, svatý tu na zemi, on byl svatý v jeslích, svatý byli v hrobě, svatá jeho krev prolitá za nás na kříž. Ale, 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 aleluja. Ale, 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 aleluja. Ale, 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 aleluja. Ale, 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 aleluja. Jsou teďkom lidi a křičí. Víte, proč křičí? Protože oni neřekli Ježíšovi ano. Stačí, když mu řekneš ano, Ježíši, já tě potřebuju. Ale když mu řekneš ne, víš, to je ten největší hřích. Protože potom tvůj život nepatří Bohu, ale patří ďáblu. A ďáblova práce je to, aby tě zabil a zničil. A on je v tom velice dobrý. Podívej se, mladí lidi. A chce ti dát hojnosti, chce ti dát plnosti. A stačí, když ty mu otevřeš svoje dveře, protože Ježíš stojí před dveřmi tvýho srdce. Ježíš stojí a kluče na dveře tvýho srdce. A ptá se, jestli může dovnitř. Ježíš stojí a ptá se, můžu dál. A jenom na tobě, jestli ty řekneš ano, přijď dovnitř, a nebo řekneš, Ježíši, já ty nechci. Je to na tobě. Ježíš je svoboda. Buď svobodný v tom. Jestli chce dneska Ježíše do tvého srdce, stačí mu říct, ano Ježíši, já tě potřebuju. Přijď do mého srdce. Ale jestli Ježíše nechceš, tak nech ty dveře zavřený. Ale já ti chci jenom varovat. Pokud tvoje srdce bude zavřený, stačí dneska jenom říct krátkou modlitbu. Opakuj po mně a Ježíš přijde dovnitř. Pojďme na sebe, zavři svoje oči. A opakuj po mně. Pane Ježíši, já ti děkuju, že jsi mě dneska našel. Otvírám ti svoje srdce. Přijď dovnitř. A staň se mým pánem a zachránce. Ježíši, odpusť mi všechny moje hříchy. Zbav mě žádný, ale život. Pokoj, život, hojnosti. My si budeme za to modlit teďkom. Neboj se, nic to není. Můj pane, nech mocně působí tvoje láska. Nech mi to, prosím tě. Tvoje láska, můj pane, působí.
Ježíš teď stojí před tvým srdcem Celý nebe se teď raduje. a ptá se tě, můžu dál? Ať si narovná začne chodit, Bože. Ježíš, ty si uzdravu každou nemoc, Bože, každou nemoc. Věřím, že ti působí dneska. Ve mše Krista. Amen. Staň a choď. Staň, bratře. Aby ten prst byl nebo to jednou stranou, než to jí Boží slávu. A proto to leží a já tebe uvěřím. Da sodafto ti miro i Anafto che Sodafto di miro i Zachráněn bude spase. Tak my vzýváme svaté jméno Ježíš. Ježíš! Ježíš! Voláme jméno Ježíš na tohle město, nad městem Skukrov. Ježíš je zachránce. Zachraňuj Ježíš na tomto místě. Mocném a svatém jménu Ježíš. Ora